Český halový pohár v běhu na 60 metrů s překážkami je určen pro mladé hasiče v kategoriích mladší dívky, mladší chlapci, starší dívky a starší chlapci. Patří sem březnová Jablonecká hala mladých hasičů, listopadový memoriál Marty Habadové v Praze a ostravsko-beskidské 60. V kategorii mladších zvítězila Kristýna Krpcová před Natálí Podrazilovou a Barborou Jelínkovou. Z chlapců pak Jan Vlček před Michalem Herkem a Vítem Vymazalem.